Měli jsme ji nechat jedno štěně, řekni, že takhle by si hrála s tím štěnětem. To je škoda, no, že jsme nenechali kapakoču. Měli jsme nechat kapakoču. Zatej se si všichni, že to radši odnesu. Aby nám nalítali sovy. Koyo plays a lot with the feet, like that. Yeah. Wrestling. Kejky koje. No tohle jsme jí připravili, Havo, řekni. Takhle si hrála vždycky. Já jdu takhle po postavči, aby nespadli. Kejky koje. Takže budu muset nechat ještě štěňata pupis a nechat Heim. We must female. New puppies again, and one puppy will stay at home for playing of Ava. No hele, takhle si spolu hráli, že když byla malá ta. A ta si s ním moc nehrála, no. Všetky si vždycky s nima hráli.